Kniha se zabývá ideálem a realitou tzv. společnosti vzdělání. V širokém historickém záběru a v celoevropském kontextu zkoumá proměny, jimiž prošla škola a vzdělávání v průběhu 20. století. Na tomto teoretickém půdorysu provádí empirický výzkum české populace ve vztahu k požadavkům na trhu práce. Zabývá se mimo jiné otázkou významu sítí neformálních kontaktů a známostí při uplatnění se na něm. Dále se zabývá problémem vnitřní diferenciace vysokoškolských vzdělaných lidí v České republice z hlediska jejich objektivní úspěšnosti i z hlediska jejich subjektivního ocenění vlastní pozice a perspektiv na trhu práce. Závěrem se autoři zabývají otázkou, nakolik se dnes u nás rysují obrysy dvourychlostní společnosti vzdělání. K čemu sloužilo vzdělání dříve a k čemu slouží dnes? Získáváme ve škole správné vědění nebo správné známosti? Proč přetrvávají nerovnosti v přístupu ke vzdělání? K čemu také vede demokratizace školství? Stává se vzdělání vynucenou strategií? Nakolik spolehlivě vzdělání pojišťuje? Přináší vzdělání ženám rovnost s muži? Nakolik a koho vzdělání sociálně povznáší? Kolik je u nás překvalifikovaných vysokoškoláků? Jak si u nás lidé hledají práci? Jsme na cestě ke dvourychlostní společnosti vzdělání? Mění se škola ve školní družinu? Část čtvrtá. Překvalifikovanost uchazeče o práci znamená, že absolvent určitého stupně vzdělávacího systému se uchází o práci, která by mohla být vykonávána právě tak dobře uchazečem s kvalifikací nižší. Taková situace pochopitelně z čistě ekonomického hlediska absolventa poškozuje, neboť investoval do svého vzdělání neuměrně tomu, Jaký je nyní jeho výnos? Na takovou situaci ovšem doplácí, opět z čistě ekonomického hlediska, také celá společnost, neboť financuje náročné vzdělávání, které pak v ekonomickém životě není přiměřeně využito a oceněno. Z hlediska sociologického překvalifikovanost znamená, že nejsou naplněna očekávání, jež společnost u svých členů ohledně možnosti a hodnoty vzdělání vyvolává právě ve fázi, kdy škola má sloužit jako sociální výtah. Vzdělanostní výtah se v případě masové překvalifikovanosti výrazně opožďuje za výtahem socioprofesním. Jak ukazují následující čísla, překvalifikovanost se v zemích typu Francie stala již ke konci 20. století jevem skutečně masovým a dále se rychle šíří. Údaje obsažené v tabulce vypovídají již o vzdělání z hlediska pojištění svých nositelů, konkrétně o klesající míře spolehlivosti této pojistky pro absolventy škol všech stupňů právě ve společnosti kde vzdělání posloužilo předchozím generacím jako sociální výtah. Podívejme se na tabulku 2.1, která je vedena pod titulkem Překvalifikovanost ve Francii. Budeme srovnávat typ diplomu a podíl překvalifikovaných v roce 86, respektive 1986, s rokem 1995. Tak tedy, Velké školy a postgraduální studium rok 86 18,8% rok 95 39,2% Magisterské studium rok 86 6,6% rok 95 18,9% Bakalářské studium rok 1986 31,5% rok 95 47,8%. Maturita všeobecná rok 1986 15,5%, rok 1995 27,1%. Maturita odborná, rok 86 9,4%, rok 1995 22,1%. Vyučení s maturitou rok 86 20,3%, rok 95 31,5%. Takže populace celkem v roce 1986 15,2% a v roce 1995 21,5%. V případě nejprestižnějších forem studia, Takzvané velké školy a postgraduální studium, se během uvedených deseti let podíl překvalifikovaných uchazečů na trhu práce více než zdvojnásobil. V případě magisterského studia se dokonce strojnásobil, a v případě studia bakalářského, od něhož se slibovala a stále ještě slibuje zvlášť dobrá uplatitelnost v praxi, dosáhla jich překvalifikovanost uchazečů téměř 50 to v podstatě znamená, že polovina absolventů bakalářského studia nastupuje na místa maturantů. Také maturanti se všeobecným i odborným vzděláním zaujímají ovšem stále častěji pozice, které jejich kvalifikaci nevyžadují. Dobrou ilustrací jsou maturantky na místech pokladních v supermarketech, jak je vzpomíná Pierre Bordier. Pouze v případě vyučených s maturitou proces překvalifikovanosti nijak výrazně za uvedenou dobu nepokročil. Nicméně tři z deseti kvalifikovaných dělníků i tak nastupují na místa, která jejich kvalifikovanost nepotřebují. Vys o základní literatuře zabývající se mírou překvalifikovanosti ve Velké Británii, podrobněji Wolf 2002, strana 51 až 53. Problémy spojené s překvalifikovaností nás ovšem již uvádějí do kontextu společnosti, v níž by škola měla plnit funkci pojišťovny. Z hlediska překvalifikovaných uchazečů o místo na trhu práce se vzdělání jeví jako pojistka, která je sice stále více znehodnocována v tom, že již nezaručuje to, co garantovala dříve, zároveň však v celku spolehlivě pomáhá udržovat odstup vůči těm, kdo vzdělání podobné úrovně nedosáhly. Vzdělání, které mělo původně sloužit k sociálnímu vzestupu, naplňuje tento cíl stále méně. Pořád však chrání před sociálním sestupem v porovnání s těmi, kdo si ho nepořídili. Z optimistického ducha, který doprovázel první vlnu budování společnosti vzdělání, tak toho sice příliš nezbývá. Na nezbytnosti snažit se pořídit vzdělání co nejvyššího stupně se tím však nic nemění. Kapitola 3. Škola jako pojišťovna Univerzity jsou zařízení, která umožňují nově příchozím o pár let odsunout okamžik pravdy, jenž nastane tváří v tvář tvrdé realitě pracovního trhu. Zygmunt Bauman, rok 2004, strana 156. 3. 1. Proměna společnosti a vzdělání Přibližně od poloviny 70. let 20. století dochází k citelným posunům v charakteru a fungování vyspělých společností. Výrazná vlna globalizace ekonomiky, jež v posledních dvou dekádách 20. století prudce zesiluje, klade nebývalé nároky na konkurenceschopnost firm. Přechod především velkých firm k síťovému uspořádání podstatně ovlivňuje charakter trhu práce a požadavky na pracovní sílu. Prudký nárůst nezaměstnanosti v poslední čtvrtině 20. století a rozvoj flexibilizovaných forem pracovních kontraktů prohlubují potíže pojistných systémů sociálních států. Ze tří pilířů poválečné společnosti blahobytu, trh práce, sociální stát, rodina, nezůstává ušetřen žádný. Souběžný proces stárnutí populace dále zvýrazňuje krizi sociálního zabezpečení. O tomto problému je podrobnější literatura o širších souvislostech krize sociálního státu, Viskeller 2005. Prohlubující se potíže sociálního státu v době globalizace mají výrazné dopady na sociální strukturu vyspělých zemí. Končí období poválečných snů o společnosti jediné masivní střední vrstvy která se bude reprodukovat a početně sílit v sociálně zajišťujícím prostředí velkých formálních organizací. Postupující zeštíhlování těchto organizací a jejich přechod na sítě naopak přímo v základu ohrožují představu o společnosti spolehlivě integrované na bázi všem dostupného plnohodnotného zaměstnaneckého poměru, spojeného s dostatečným pojištěním proti sociálním rizikům. Opět se tak na scéně objevuje hrozba dekonverze. Francouzský sociolog Robert Castel v roce 1995 používá tento termín pro označení situace, kdy se v důsledku určitých změn ve společnosti nedostává pozic, s nimiž je spojována sociální užitečnost a veřejné uznání. Zrůstá počet lidí, kteří se stávají z hlediska společnosti přebytečnými a nenalézají v ní vzhledem ke své situaci potřebnou oporu. Jejich existence vyvolává sociální otázku. Lidé uvolnění z dosavadních vazeb nemají požadované vlastnosti, aby se mohli plnohodnotně uplatnit na nově vznikající produkční a společenské struktuře. Trh práce, který vyřešil sociální otázku 19. století jednoduše tím, že z potomků proletářů a drobných podnikatelů učinil zaměstnance velkých formálních organizací, není v podmínkách globální konkurence schopen absorbovat všechny ty, kdo odcházejí ze zeštíhlených organizací. Řešením všech těchto potíží se má stát právě vzdělanostní společnost. Koncem 20. století se po jejím nástupu volá stejně hlasitě, jako tomu bylo po druhé světové válce. Většinou přitom uniká, že nyní má být společnost vzdělání odpovědí na úplně jiný typ problémů, než jaké měla pomoci řešit v 50. a 60. letech. V polovině 20. století měla být nástrojem masového sociálního vzestupu nižších vrstev do nové střední třídy zaměstnanců velkých organizací. Nyní, kdy jsou nové střední třídy ohroženy změnami v organizaci práce a proměnami celé ekonomiky, má vzdělání posloužit jako staronová strategie úniku před hrozícím individuálním propadem. Při nejmenším od poloviny 20. století vzrostl význam školního úspěchu pro potomky starých středních vrstev, tedy drobných a středních podnikatelů. Konkurence velkých organizací ohrožovala rodinné majetky a snižovala jejich význam při přenosu sociálního statusu. Nyní, o půl století později, se do podobné situace dostávají potomci nových středních vrstev. Tedy zaměstnanci velkých organizací jsou ohroženi v důsledku ústupu významu velkých organizací a poklesu role placeného zaměstnání při přenosu sociálního statusu. Proto opět vzniká význam diplomů, které se mají stát pro potomky organizačního člověka hlavní zárukou udržení pozice na trhu práce. Vzdělání, které dříve sloužilo jako opora skupinové naděje, se plynule a nepozorovaně proměňuje v jakousi individuální pojistku. Všem těm, kdo byli uvolněni ze struktur organizované modernity, má umožnit integrovat se v radikálně nových podmínkách rodící se společnosti sítí. Důraz na to, že každý se má stát podnikatelem se svým vzděláním, slouží k tomu, aby se při stále horších výhledech na zaměstnání a na příjem středním vrstvám alespoň lichotilo řečmi o možnosti podnikatelského vzestupu pro každého. Vy Sloman, 2002, strana 93 až 94. Už přitom nejde o více demokracie jako v letech 60. Jedná se výhradně o lacinější provoz. V novém prostředí ekonomiky sítí má vlastnictví vysokoškolského diplomu umožnit nastolit jakousi analogii s dobou před nástupem organizované modernity. Společnost má být opět složena z množství nezávislých jednotlivců, z nichž každý podniká víceméně samostatně a ve vlastní režii, využívaje přitom vzdělanostního kapitálu, který si nosí neustále sebou ve své hlavě, a který se ustavičně snaží zhodnocovat. Podle Paskala Brucknera se od každého začíná vyžadovat, aby se změnil v jakousi obdobu společnosti s ručením omezeným, aby sám sebe považoval za ekonomickou jednotku a snažil se sám sebe co nejvýhodněji prodávat, protože lidské já se v těchto podmínkách stává zbožím jako cokoliv jiného. Je tedy stejně jako cokoliv jiného podřízeno zákonu nabídky a poptávky. Bruckner 2002 strana 158 Tato staronová konstelace by mohla hrát hlavní úlohu při zeštíhlování sociálního státu, který přece ani v omezeně liberální modernitě 19. století neexistoval. Bývalí zaměstnanci proměnění v drobné podnikatele s vlastním věděním by sociálnímu státu ulehčili jednak v tom, že by byli údajně odolnější vůči hrozbě nezaměstnanosti, ale také v tom, že by si sami hradili náklady na všechny své rekvalifikace. Jak konstatuje německý badatel Dieter Kirchhofer, Koncept podnikatele s vlastním věděním je založen na pojetí kvalifikované pracovní síly, jakožto autonomního, na rizika připraveného, nezávislého a suverénního individua, které samostatně řídí jednoduchou i rozšířenou reprodukci své pracovní síly a svých kompetencí, samo organizuje proces své proměny na zboží. Tento koncept má několik složek. Pracovník sám vykonává kontrolu nad svou prací. Vede ho k tomu výrazná redukce regulujících struktur v rámci organizace. Sám kontroluje kvalitu své práce, využití pracovního času i míru kooperace s druhými. Sám odpovídá za ekonomické zhodnocení svých kompetencí. To, zda bude v budoucnosti ještě prodejný nebo už ne, je jen jeho problém. V tomto smyslu je každý donucen sám a na vlastní náklady uskutečňovat prostou i rozšířenou reprodukci svých kompetencí. Je nucen sám oceňovat budoucí potřebu kompetencí a nést veškerá rizika svého užšího rozhodování. Tato rizika se týkají i organizace svého vlastního vzdělávání. Část jeho pracovní síly je zaměřena na to, aby sám sebe představoval potenciálním zájemcům v příhodném světle a tím způsobem napomáhal své přeměně ve zboží. Individuum je jakožto podnikatel donuceno přizpůsobit i svůj každodenní život požadavkům ziskové sféry. Jeho každodennost musí být natolik flexibilní, aby to odpovídalo potřebám trhu. Také soukromí je zcela podřízeno ziskové činnosti. Kirchhofer, Lohmann, 2002, strana 73. Nová vize společnosti vzdělání je tak ve všech bodech zcela protikladná vizi původní, jak ji formuloval ve svých úvahách o postgraduální společnosti Daniel Bell. Namísto Bellova důrazu na široké, univerzálně orientované teoretické vědění, jsou preferovány praktické dovednosti, pružně se měnící podle momentálních požadavků trhu práce. Takové vědění rozhodně nemá sloužit řízení či dokonce plánování vývoje společnosti, jak si představoval Daniel Bell. Namísto toho, aby pomáhalo usměrňovat živelné a chaotické chování trhu, má se jakýkoliv tržním výkyvům plynule a bezrptání podřizovat. V opačném případě je držitel vědění trestán sociálním sestupem a škola je obviněna z odtržení od praxe. Vzdělání tedy už nemá sloužit k rekonstrukci společnosti podle priorit veřejného zájmu, nýbrž výhradně jen jako strategie jednotlivců, kteří se snaží podnikat se svým věděním v ostré konkurenci s druhými v situaci, kdy jim v obavě před sociálním pádem nic jiného nezbývá. Heslo společnosti vzdělání, které již půl století zní naprosto stejně, zakrývá tu skutečnost, že v nové verzi vzdělanostní společnosti se vlastně ani tak nejedná o samotné vzdělání a už vůbec v ní nejde o společnost. Koncem 70. let 20. století většina průmyslových zemí dosáhla úroveň výdajů na veřejné vzdělání kolem 7% HDP. V průběhu posledních 20 let se tato úroveň s výjimkou skandinávských zemí snížila na zhruba 5,5% HDP či na ještě méně. V praxi to znamená, že školní budovy jsou zanedbávavnější než jiné budovy, učitelé jsou hůře placení než lidé se srovnatelným vzděláním, vyučovací pomůcky ve školách jsou zastaralé vzhledem k současným standardům. Nedostatek zdrojů nutí školy obracet se na soukromé sponzory, což zpětně zvyšuje tlaky na kompetici a na přizpůsobování škol požadavkům trhu. Hirt in Lohmann, 2002, strana 18 Jedná se spíše o nouzovou strategii individuální záchrany v situaci, kdy všechny dosavadní pojistky udržení sociálního statusu a zajištění jsou vyřazovány a přestávají fungovat. Svým dílem se na tomto procesu podíly vedlejší důsledky samotné demokratizace vzdělání. Spolu s tím, jak vzdělání přestává být elitní záležitostí, roste tlak na to, aby vzdělaný člověk dokazoval svoje kvality ještě i něčím dalším, než jen tím, že dosáhl tak jako mnoho dalších formálně uznaného diplomu. Od vzdělání se začíná, na rozdíl od minulosti, vyžadovat bezprostředně praktický přínos a právě použitelnost na trhu práce se má stát testem této přínosnosti. Smysl vzdělání je od nynějška spatřován především v tom, že umožňuje jednotlivcům flexibilně se přizpůsobovat nepředvídatelným změnám a stále novým požadavkům světa práce. Diplomy už nepředstavují hodnotu samu o sobě, od jejich držitelů se vyžaduje, aby vykazovali schopnosti mobilizovat své vědění podle momentálního zadání. Firma vystupuje jako ta nejkompetentnější instituce pro zhodnocení kompetencí. Kompetence jsou zvláštní formou vlastnictví. Je to vlastnictví vysoce nestabilní a provozní v důsledku vázanosti na rychle se měnící kontexty. Kroze 2000, 143. Přesun od širšího vzdělání k pragmatické kompetentnosti podrobuje kritice rovněž Manfred Furman v roce 2004. V této souvislosti kritizuje testy typu PISA, které podle jeho názoru měří právě kompetence, takže nemohou zjišťovat hlubší vzdělanostní deficity. Tyto testy naopak opomíjejí tisíce let evropské kulturní tradice, ať již v oblasti náboženství, filozofie, literatury či umění. Zaměřují se výhradně na zjišťování schopností slibujících ekonomický úspěch. Neměří tedy skutečné vzdělání, nýbrž sugerují, co by mělo být za vzdělání považováno. Forman 2004, strana 222 Jürgen Habermas považuje snahy odvrátit školský systém od zprostředkování hlubšího vzdělání a propojit ho co nejúžeji se systémem zaměstnání za další projev snahy ekonomického subsystému kolonizovat životní svět. Habernas, 1995, strana 545. Kritici upozorňují na to, že vzdělání se tak postupně mění z cíle v pouhý prostředek, a to jak pro jednotlivce, tak také pro společnost. Z hlediska jednotlivce jde stále méně o konkrétní kulturní obsahy vzdělání, důležitá je jeho momentální upotřebitelnost jako zdroje existenčního zajištění. Z hlediska imperativů ekonomiky se stává samoprovozování vzdělanostních institucí jen novou a mimořádně atraktivní příležitostí pro tvorbu zisku, a právě této mimokulturní prioritě má být celé podřízeno. Pro kapitál musí být neúnosná situace, kdy celá oblast společnosti působí mimo trh a mimo zbožní oběh. Liberalizace školství znamená způsob, jak proniknout na specifický druh trhu, na němž je celosvětově investováno víc než 1 000 miliard dolarů ročně. Hirt in Lohmann, 2002, strana 15 Tlak na marketizaci vzdělání má tedy dvojí podobu. Získané vzdělání jako záruka úspěšnosti na trhu práce vede k rozvoji biznisu pro školy. Druhý má podobu tlaků na charakter vzdělání a vzdělanostní profil absolventů. Jde o sérii reform, díky kterým by školy měly lépe odpovídat na potřeby zaměstnavatelů ohledně profilu pracovní síly. Druhý trh má podobu biznisu ve školách. Zde jde o reprezentaci zájmu rostoucího sektoru soukromých společností, které chtějí mít nárok na provizi ze služeb provozovaných státem v oblasti vzdělávání. Hutcher in Lohmann, 2002, strana 109 Soukromý biznis proniká do této oblasti nejrůznějšími způsoby – ve Velké Británii například došlo k privatizaci školní inspekce. Firma Offset provozuje na ziskové bázi téměř tři čtvrtiny inspekcí na britských základních školách. V roce 1997 se v tomto biznisu inspekcí točilo celkem 118 milionů liber. Oman 2002, strana 117. Problémem soukromého sektoru je, Zda může z provozování státních škol mít dostatečně velký zisk. Americká firma pro podnikání ve školství Edison, která provozuje 79 škol v USA, se stáhla z Británie s odůvodněním, že tam dosahuje nízkého zisku. Jedním z důvodů tohoto nízkého zisku jsou malé výdaje, které dává do školství vláda Velké Británie. Je to o 25% méně než ve Spojených státech. Lorman 2002, strana 121. Ve Spojených státech je řízeno soukromými firmami dokonce i několik stovek veřejných škol. Jiné soukromé firmy zasahují v rámci biznisu i do výuky. Firma Zapme Corporation dává školám v USA zdarma počítače, a umožňuje jim přístup k vysokorychlostnímu internetu výměnou za souhlas školy s tím, že 13-letí až 19-letí studenti budou každý den po stanovenou dobu sledovat portál s obchodními reklamami. Společnost Zapme tak získává od reklamních firm peníze za to, že jim dodává stanovené množství konzumentů mladé generace. Lorman 2002, strana 124. Na obou frontách tak vznikají nová ohniska konfliktů. V rovině vzdělání jako individuální strategie na trhu práce jde o konflikt mezi ideálem vzdělání jako nástroje kultivace člověka a čistě instrumentálně pojatým vzděláním jako zdrojem obživy. Kulturnost obecně zahrnuje také nárok na jistou míru neužitečnosti, Což je v přímém rozporu s instrumentálně pojatým vzděláním, které je redukováno na otázku rentability. Do rozporu se zde dostávají nároky ekonomiky s požadavky vyvěrajícím z ducha kultury. Vytvoření nového trhu se vzděláním v oblasti, která tradičně patřila státu jako provozovateli veřejných služeb v oblasti vzdělanosti, vytváří jiný typ konfliktu a sice konflikt mezi ekonomickým a politickým. Pro biznis je hlavním problémem, jak přeměnit poskytování vzdělání v prodej zboží, na němž lze vydělat. Pro vlády je však oblast vzdělání příliš významná, než aby mohli jednoduše přenechat trhu. Vláda musí zajistit takové fungování školského systému, které uspokojí obecné potřeby reprodukce budoucích dělníků, občanů a rodin, tedy nejen pouze specifické zájmy soukromého sektoru, jenž chce z poskytování vzdělání profitovat. Hatcher in Lohmann 2002, strana 114 na tomto vysoce konfliktním půdorysu se odehrává přeměna školy z instituce zajišťující sociální vzestup velkým skupinám lidí v instituci, která by měla šťastnější jednotlivce ochránit před sociálním sestupem. Instituce, která, jak dokládají výzkumy přetrvávající nerovnosti v přístupu ke vzdělání, dosud nezačala fungovat jako spolehlivý sociální výtah má od nynějška působit jako pojišťovna chránící ty, jimž se podaří vzdělání si pořídit. Vzniká otázka, nakolik účinně může škola jako pojišťovna působit. 3.2. Společnost rizik a vzdělání jako pojistka Ve své dnes již klasické práci o společnosti rizik Beck 1986 Konstatuje známý německý sociolog, že přechod od třídní společnosti ke společnosti rizikové mimo jiné znamená, že společnost, v níž na prvním místě mezi všemi hodnotami stála rovnost, se mění ve společnost, ve které zaujímá místo centrální priority hodnota bezpečí. Nejde už ani tak o to dosáhnout něčeho dobrého a vysoce žádoucího. Spíše jde o to zabránit tomu nejhoršímu. Tyto myšlenky přesně vystihují charakter druhé vlny vzdělanostní společnosti, kdy škola se proměňuje z výtahu v pojišťovnu. Dochází k proměně významu vzdělání, jež stále více přestává působit jako prostředek relativně zajištěného vzestupu a mění se v nezbytnou ochranu před sociálním sestupem. Spolu s tím se proměňuje i význam školy a význam toho být žákem. Využitelnost dělání a kvalifikace je zatížena mnoha nejistotami. Školní diplomy a certifikáty jsou degradovány na povinné vstupenky opravňující k účasti v příštím kole na kolotoči výběru. Rauchenbach in Beck 1994 strana 103 Ulrich Beck se, jak známo, zabývá v prvé řadě produkcí rizik ekologických a technologických, jimiž moderní společnost ohrožuje přímo zevnitř sebe samu. Není však problém aplikovat jeho pojetí i na jiný typ rizik, jež jsou rovněž vytvářena s běžným a rutinním fungováním společnosti. Nejvyšší riziko pro každého, kdo se chce za pomoci vzdělání zvýšit svoji sociální pozici – Plyne z faktu, že stejnou strategii jako on používá velké množství druhých lidí. Vyjádřeno ještě jinak, právě na fáze, v níž vzdělání sloužilo jako sociální výtah, vytvořila podmínky, které při nejmenším znesnadňují, pokud přímo nebrání tomu, aby vzdělání svého nositele spolehlivě pojišťovalo. Lze tedy v této fázi rozlišit dvojí význam termínu riziko ve významu, který používá od počátku 70. let Raymond Boudou, Jsou rizika vstažena k individuálnímu rozhodování zájemců o studium. Jako rizika v jejich úvahách vystupují nejen náklady spojené se studiem, ale také možnost, že přes vynaložení všech těchto nákladů buď nedosáhnou zamýšleného vzdělání, nebo jim nepřinese to, co si od něj slibovali. Ve významu odvozeném od Bekova pojetí rizikové společnosti riziko znamená, že vyjádření dobra pro členy společnosti vede k vedlejším efektům, které tyto členy zároveň ohrožují. Tato rizika jsou při zběžném pohledu neviditelná. Lajíci je mohou na nejvýš tušit, jedině odborníci jsou schopni je v celé závažnosti odhalit. Vůči takovým rizikům se nelze spolehlivě pojistit žádnými známými a odzkoušenými způsoby. A konečně některá z těchto rizik působí sociálně selektivně, tedy ohrožují v různé míře různé vrstvy společnosti, zatímco jiná a z ta závažnější ohrožují bez výjimky všechny. Právě takový charakter mají podle našeho názoru rizika, jež jsou vedlejším důsledkem rozšiřování vzdělanosti. Vyjádřeno ještě stručněji. Raymond Bodo se zabýval ve fázi, kdy škola působila ještě více méně jako spolehlivý sociální výtah, především rizikem toho, že školu nedokončím a do výtahu sociálního vzestupu se již nevejdu. Koncepce rizikové společnosti Ulricha Becka nám umožňuje sledovat riziko toho, že v důsledku úspěšnosti velkého počtu druhých mne samotného studium nepojistí natolik, jak jsem si sliboval. Výtah vzdělanosti mě sice vyveze až do horních pater, nenajdu však v nich to, co ještě poměrně nedávno bylo k nalezení dokonce i v patrech nižších. Dosažené vzdělání je proto s velkou pravděpodobností nepojistí v takové míře, jaké pojišťovalo ostatní ještě poměrně nedávno. V rizikové společnosti tak, podle Ulricha Becka, dochází paradoxně zároveň k nárůstu i k poklesu hodnoty vzdělanostních osvědčení. Bez takového osvědčení klesají šance získat zaměstnání až někam k nule. V tomto smyslu doklad o vzdělání svoji hodnotu zvyšuje – Samo o sobě je však toto osvědčení jen papírem dosvědčujícím nárok na pracovní místo, nikoli v oprávněním takové místo získat. Jeho šance zajistit pracovní místo je stále menší a v tomto smyslu svoji hodnotu ztrácí. Beck, 1986, strana 138 Příčiny této poněkud absurdní situace je nutno zkoumat v mezigeneračním pohledu. Jak na francouzském příkladu ukázal Louis Chauvet v roce 2002, školská exploze, k níž došlo v 50. a 60. letech 20. století, historicky zcela bezprecedentním způsobem zvýhodnila generaci narozenou ve zhruba polovině 30. a ve 40. letech. Školní exploze vedla k vysokému nárůstu podílu řídících pracovníků právě v této generaci. Tito lidé pak zablokovali velkou část vyšších pozic na dalších minimálně 30 let, což výrazně snížilo šance těch, kdo se narodili v generacích následujících, bez ohledu na to, že také oni si vzdělání pořídili. Louis Chavé se navíc snaží ukázat, že vzdělanostní společnost nebyla příčinou ekonomického vzestupu. Podle jeho názoru tomu bylo spíše naopak. Ekonomický vzestup, dosažený za méně vzdělaných generací ve dvou dekádách po druhé světové válce, vyvolal přílišná očekávání ohledně vzdělaných lidí. Výrazně vzdělanější společnost však zažila ekonomický pokles a absolventům škol se zhoršila jejich pozice. Podstatná část expanze 30 slavných let po druhé světové válce byla uskutečněna populací s velmi nízkým stupněm vzdělání. Zatímco ekonomické zpomalení se dostavuje poté, co se vynořila generace výrazně vzdělanější. Neexistuje tedy bezprostřední vazba mezi ekonomickým růstem a mírou vzdělanosti populace. Šavé 2002, strana 105. Konkrétně generace konce 30. a 40. let 20. století byla první, která mohla v konkurenci o pracovní místa postavit proti zkušenostem generací předchozích své výrazně vyšší školské diplomy. Velké nadšení firem pro vzdělané pracovníky tehdy nezávislo jen na aktuálních potřebách firem, ale také na přehnaných očekáváních budoucího ekonomického růstu a to zvláště v sektoru služeb. V atmosféře hrozícího budoucího nedostatku řídících pracovníků bylo zapotřebí stůj co stůj přilákat mladé absolventy škol výhodnými nástupními podmínkami. Jinak by o ně firma mohla přijít a musela by je pak později získávat za ještě vyšší cenu. Z toho vyplynula výrazná expanze středních a horních vrstech zaměstnanců během několika málo let. Když se pak od 70. let dostavilo ekonomické zpomalení, bylo třeba revidovat hypotézy o růstu. Obava z nedostatku řídících pracovníků byla vystřídána konstatováním jejich nadbytku jako důsledku předchozího předimenzovaného náboru. Chavel, 2002, strana 139. V České republice k podobné situace zatím velkoplošně nemohlo dojít, protože nárůst počtu vysokoškoláků byl do poloviny 90. let 20. století velice nízký a ani poté, co došlo od druhé poloviny 90. let k jeho urychlení, nedosahuje nárůst lidí s vysokoškolským diplomem tempa zemí typu Francie, Nejpravděpodobnější je u nás podobný vývoj zatím v oblasti ekonomických věd, které rozšiřují počty studentů ze všech nejvelkorysej. Stálo by proto za podrobnější analýzu, v jaké míře obsazují příslušníci kohorty mladých manažerů řídící místa v soukromých firmách a státních podnicích. Vzdělanostní výtah, který tak bezchybně zavezl do vyšších sociálních pater generaci koncem 30. a 40. let, Vyváží ke stále vyšším diplomům stále větší části populace i nadále. Četné studie zabývající se vzdělanostními nerovnostmi zkoumají, nakoliv sociálně spravedlivě vyváží lidi z různých vrstev k jejich titulům. Víceméně automaticky se přitom předpokládá, že odměna čekající ve vyšších vzdělanostních patech je i pro následující generace stejně lákavá, jako byla pro ty, kteří byli vyvezeni dříve. Realita je však jiná. Když přicházejí na trh práce lidé narození kolem roku 1955, Velká část atraktivních míst je již obsazena vzdělanou generací 40. let. Navíc od poloviny let 70. začíná výrazné zpomalení růstu ekonomiky. Tyto ročníky musí čekat zhruba do roku 2005, až starší odejdou do penze a přitom musí doufat, že ekonomika poroste opět rychleji. A tak s vyšším diplomem dostávají se většinou k horším pozicím. Situace je nakonec obrácená, než jak to slibovala ideologie vzdělanostní společnosti. Předchozí přehnaný nábor a pokles hodnoty diplomu, jenž je všemi firmami nyní očekáván, vybízí k tomu, aby se s dalším náborem počkal. Absolventi vysokých škol jsou dnes lacinější, než byli včera a zítra budou ještě lacinější, než jsou dnes. Vstupovat na trh s diplomy je méně výhodné a pro nalezení zaměstnání je třeba smířit se s nižšími nároky ohledně platu a akceptovat pracovní místa, která držitelé téhož diplomu mohli ještě před několika lety klidně odmítnout. Šavé 2002, strana 142 když se zmiňuje o šancí těch, kdo se narodili v 60. letech 20. století, Louis Chavel hovoří přímo o obětované generaci. Obětovali reformátoři školství, kteří rozhodli, že během pouhých deseti let dojde k expanzi vzdělání. Tito lidé rozhodli také o tom, že po několik dalších desetiletí budou příležitosti pro ostatní stagnovat. Tamtež strana 143. Je zajisté užitečné nechat růst úroveň vzdělání, avšak učinit tak naraz je škodlivé pro potomky, jakož i pro předchozí generaci, která mohla proti diplomům postavit jen svá odpracovaná léta. Šalé 2002, strana 144. Takto tedy rámcově vypadá situace, kdy vzdělaní lidé ve druhé a třetí generaci automaticky očekávají, že přínos vzdělání bude pro ně srovnatelný s přínosem pro generaci první vlny vzdělanosti, kterou v jejich ambicích nikdo předchozí neohrožoval. Vzdělanostní společnost by tedy fungovala před rozšířením vzdělanosti a po něm výrazně odlišně i v případě, že by mezi tím došlo k ekonomické globalizaci, ke krizi sociálního státu a k výrazným proměnám trhu práce ve směru ke větší flexibilizaci práce a k rozvoji méně hodnotných dílčích, dočasných a podobně pracovních kontraktů. Souběh prudkého rozšíření vzdělání s výraznými proměnami ekonomických a sociálních parametrů. Nakonec vede k paradoxnímu důsledku: stále více lidí se chce skrze vzdělání pojistit proti sociálním rizikům, proti kterým vzděláním pojišťuje stále méně. V této situaci je škola vyzývána, aby zkvalitnila svoji činnost. I když jistě určité rezervy v tomto ohledu má, otázkou zůstává, zda škola může zkvalitnit svoji činnost natolik, aby to vyrušilo jak důsledky zmasovění vzdělání, tak důsledky proměn trhu práce, které samotná škola nijak ovlivnit nemůže. 3. 3. Mezery v pojištění Pokud má vzdělání působit jako solidní pojišťovna, pak je na místě ptáce, v jakém ohledu by vlastně mělo své nositele pojišťovat v zásadě by měl chránit před sociálními riziky, proti kterým bude stále méně zajišťovat slábnoucí sociální stát. Jedná se především o riziko nezaměstnanosti, riziko chudoby a riziko sociálního poklesu. Hodnotu diplomu tedy můžeme posuzovat ze tří komplementárních hledisek. Nakolik zvyšuje šance získat zaměstnání, nakolik ovlivňuje výši platu, a do jaké míry zajišťuje absolventům škol určitý sociální status tedy postavení ve společnosti? Vzdělání a nezaměstnanost. Je známou skutečností, že všeobecně přijímanou banalitou že zejména vysokoškoláci jsou mnohem méně ohroženi nezaměstnaností než lidé s nižším vzděláním. Otázkou však je, Nakolik je tato skutečnost dána ekonomickou vyspělostí země a nakolik je podmíněna nízkým podílem vzdělaných osob v populaci? V zemích s vysokým počtem vysokoškoláků může spolehlivost vzdělání jako pojistky proti nezaměstnanosti slábnout, byť se jedná o vyspělou ekonomiku. Příkladem může být opět Francie. Kde krize zaměstnání nejprve postihla nejméně kvalifikované a relativně ušetřila ty, kdo měli diplom vyšší než maturitní. Tak to v celku fungovalo až do počátku 90. let 20. století. Ovšem už od poloviny let 80. a zejména pak v letech 90. Nezaměstnanost vysokoškoláků ve Francii výrazně narůstá. Turubela, 2002, 56. Vzdělání se bezesporu stalo nezbytnou podmínkou k získání rostoucí části pracovních míst a v tomto smyslu chrání proti nezaměstnanosti v porovnání s těmi, kdo je ve srovnatelné míře nemají. Kromě toho platí, že čím je diplom vyšší, tím méně jsou mladí lidé ohrožení nezaměstnaností a tím rychleji své první zaměstnání získávají. To ovšem neznamená, že nejvyšší dosažené formální vzdělání zajišťuje před nezaměstnaností absolutně. Mezi doktorandy ve Francii je výrazně vyšší míra nezaměstnanosti u absolventů přírodovědných oborů než u absolventů práv či ekonomických věd. A dokonce vyšší než už absolventů filozofických fakult. Durubela 2002, strana 58. Jednou z kategorií, jejich situace se v poslední době výrazně znehodnocuje, jsou držitelé doktorátů z přírodních věd, tedy právě ta kategorie, jejíž nárůst je velmi rychlý. Opět Durubela van 2002, strana 65. Pět let po ukončení školy získávají zaměstnání tři ze čtyř absolventů středních škol a devět z deseti vysokoškoláků. Kroze 2000, 136. Nárůst počtu vysokoškoláků však tuto pojistku postupně oslabuje. Jak ukazuje naše příloha číslo 5, lze skutečně dokázat, že s růstem podílu vysokoškoláků v zemi přestává vysokoškolský diplom působit jako záruka chránící absolventy před nezaměstnaností. Navíc vysokoškolský diplom v rostoucí míře nezaručuje ani dostatečně atraktivní pracovní místo. Při nástupu do zaměstnání vysokoškoláci stále častěji pobírají jen nízké platy a nejednou mývají status pomocných pracovníků. Například právě v oblasti vzdělání. To u nich vytváří silné rozčarování, které kontrastuje s očekáváním, jež v nich byla živena po dobu univerzitních studií. Potíže bývají tím větší, čím skromnější je sociální původ a čím je říčí síť známostí a konexí. Ještě pesimističtější je v této otázce směrem do budoucna Robert Castell. Pro mladé se vyžaduje stále vyšší kvalifikace, jež je má zabezpečit před nezaměstnaností. Je zde však riziko, že to nepovede ke snížení míry nezaměstnanosti, ale pouze ke zvýšení úrovně kvalifikace nezaměstnaných. Kastel, 1995, strana 654 Vzdělání a příjem s atraktivností pozic, jež vzdělání zprostředkuje, souvisí také výše příjmu, který absolventům škol zajišťuje. Také zde je výrazný rozdíl mezi vysokoškoláky a lidmi s nízkou úrovní vzdělání. Tento rozdíl zůstává znatelný a rentabilita vzdělání se potvrzuje i v případě, kdy z příjmu vysokoškoláků odečteme náklady na vzdělání a ušlou mzdu počas studia. Konkrétně ve Francii mají držitelé magisterských diplomů na počátku své kariéry v současné době plat přibližně dvakrát vyšší než lidé bez těchto diplomů. S postupem kariéry pak tento rozdíl dále narůstá. Kroze 136 Dlouhodobý trend je však také v tomto případě mnohem méně příznivý. A vývoj platů vysokoškoláků dosvědčuje postupný pokles výnosnosti diplomů. Tento pokles je dnes ve Francii z jedné třetiny dán větším sploštěním hierarchie platů a ze zbylých dvou třetin je způsoben intenzivnější konkurencí v důsledku zvýšeného počtu držitelů diplomů. Duru Bella, 2002, strana 64 Vzdělání a status. Složitější je odpověď na otázku, zda a do jaké míry zaručuje vzdělání svým držitelům vyšší sociální status, než jaký mají lidé s nižším vzděláním. Do odpovědi zde vstupují generační souvislosti a spolu s nimi celkový vývoj ekonomiky. Upozorňuje na to tzv. Andersonův paradox. Již počátkem 60. let 20. století americký badatel Anderson v roce 1961 zjistil, že synové s vyšším vzděláním než jaké měl jejich otec nejsou chráněni před sestupnou mobilitou v podobě hůře placeného místa. A naopak, synové se vzděláním nižším než bylo otcovo mohou projít zestupnou mobilitou. Podobné údaje INSEE pro Francii ukazují, že v roce 1993 více než čtvrtina lidí v této zemi ve věku 30 až 60 let měla sice vyšší vzdělání než jejich otcové, zaujímali však přitom nižší nebo stejnou sociální pozici. O deset let dříve bylo těch lidí dvakrát méně. Zároveň se ovšem ukazuje, že vzdělanější synové v průměru častěji zvýší postavení své ve srovnání s otcem než synové méně vzdělaní. A synové méně vzdělaní v porovnání s otcem projdou se stupnou mobilitou častěji než synové v porovnání s otcem vzdělanějším. Z toho plyne, že ten, kdo chce vylepšit svoji pozici oproti pozici otcově, musí osilovat o vyšší diplom, než jaký měli rodiče, a to přesto, že takový diplom nezaručuje zlepšení pouze automaticky. Force in Bodo, 2001, strana 180. V této logice je zároveň skryt princip inflace hodnoty vzdělání. Na každé úrovni sociální hierarchie totiž platí, že ti, kdo chtějí udržet svoji pozici, musí studovat déle. Protože i druzí činí stejné rozhodnutí, výsledkem je snížení sociální výnosnosti diplomu. Stejný diplom, jaký měli rodiče, dává přístup k pozici nižším, než jaké zaujali rodiče. Výjimkou jsou diplomy na samém vrcholku hierarchie, které již nemohou být předstiženi jinými. Force im Bodo 2001 181 na nižších stupních hierarchie vzdělání jsou projevy jeho inflace naopak nejcitelnější. Výrazný nárůst počtu bakalářských studijních oborů ve Francii umožnil, aby více studentů ze skromných sociálních poměrů na tento diplom snadněji dosáhlo. Současně sociální výnosnost bakalářského studia poměrně výrazně poklesla. Jestliže v roce 1982 obsadilo 32% absolventů nadprůměrné sociální pozice, v roce 1997 to bylo jen 22% absolventů. Force in Bodo 2001 na 184 Maturanti měli až do generace narozené roku 1967 šanci 1 ku 2, že získají místo horního řídícího pracovníka či alespoň zprostředkující profese. Dnes mají takto velkou šanci bakaláři. Duru Bela 2002 strana 162 Na postupující inflaci vzdělání se podílejí studenti ze všech sociálních vrstev. Rodiny z nižších vrstev vidí ve vzdělání téměř magický prostředek k získání žádaného profesního statusu. Rodiny ze středních vrstev spíše zisk něčeho, s čím budou moci obchodovat na trhu práce. Obě vrstvy ale sdílejí představu, podle níž jedině stále delší vzdělání a vyšší titul postačí k realizaci jejich jakkoliv rozdílných aspirací. Hirschhorn in Bodo, 2001, strana 87.